A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Drahoš. Dobrý večer, pane Drahoši, já vás srdečně vítám v prvním lidském pořadu. Dobrý večer. Dobrý večer. Mohu? Můžete, ano. Předat malý dárek? Ano, budu rád. Je to kniha rozhovorů se mnou a titulní stránka Posledního reflexu. Aha. No, prosím. Ale víte, co vám řeknu? Tak já jsem samozřejmě tu kampaň v rámci možností sledoval. Děkuju tedy za dárek. V rámci možností sledoval, ale ona ta prezidentská kampaň sama o sobě, ještě asi s přičtením schopností ty český mediální obce, ona vám moc informací o tom člověku jaksi osobních nepřinese. Já třeba vím, že jste vědec a z oblasti chemie. Je to tak, ano. Čili to jsme kolegové trošku. Proto mě to zajímalo, protože já jsem z chemie propad. Já jsem z chemie nepropad, ale chápu, že jsou lidi, kteří... Nemusí být každý chemik. Ne, on byl kreten, ten učitel. Ale on byl zasedlej a chtěl takový podrobnosti, vlastně až na vědecký bázi už. No, tak. A já to, bylo na, to bylo na střední? Nebo... Na střední. A samozřejmě to nebylo solidní. No. V hlubokým komunismu, ale já metan, etan, propan, já jel jak Fredka. No. Všechno jsem věděl víceméně. Ale kdo chce psa být, tak si hůl najde. Samozřejmě. No. Ale mě by to stejně zajímalo, tak jako upřímně řečeno, nevím, jestli jsem tady měl takhle exaktního věce, jako jste vy vůbec kdy, protože já mám vždycky představu, když řeknete z chemie, že sedíte někde u těch bublajících zkumavek a pak řeknete, Jardo, vypni to. Už to mám. A nikdo neví co, ví to jen ten chemik a ten druhý chemik a ten třetí chemik, nebo není to tak? Já jsem už nesedával moc u bublajících zkumavek, takhle, já jsem dělal chemické inženýrství, no. Já jsem seděl u takových velkých válců, kterýma probublávala ve vodě, probublával nějaký plyn, mohlo to reagovat, takže nebylo co to ve zkumavce. Můžete mluvit odborně. Jasně, no, tak hlejte. Co takový, tam probublávalo? No, třeba vzduch nebo kysličník uhličitý. Uhličité, sklenička šampaňského. Typický systém, kapalina plyn, kapalina a teď tam bublají ty A to vaše specializace CO2. Teda v rámci toho chemického inženýrství byla co? Vícefázové reaktory. Vícefázáky. Já jsem věděl, že si to... Vy jste dělal vícefázáky? No, tak. Je a to reaktory, tak? To jsou kurvy reaktory. Někdy jsou, to je pravda, ale já jsem si s nima docela tykal. A třeba takhle... Když jste vědec, tak stane se, že i doma vymyslíte něco neobvyklého. Je, to by musela říct manželka. Já neobvyklých věcí vymyslím dost, ale většinou nejsou použitelné. No tak to jsme kolegové. Já taky. Já jsem měl řadu takových zlepšovacích návrhů a pak se ukázalo, že mají nějakou hrubou chybu, nebo že tam je... Ale to je osud vynálezců, že jo? Je. Tudy cesta nevede, někdo musí zjistit, že vyfukováním kouře do vody zlato nevznikne, že jak... No, dneska už to není tak jistý, protože dneska tohle řeknete a druhý den se objeví, že se ukázalo, že nějaký vědec někde při vyfukování kouře do vody zjistil, že určitý částečky se tam objevily a teď se zjišťuje, jestli to je zlato. A za dva dny se dozvíte, že celá ta zpráva byla vymyšlena. Ale ta doba přinesla takový zvoj informací, že dneska jaksi můžete chvílema propadat iluzi, že možný je všechno. Že? Já jsem vám chtěl jenom říct, že věda je taky problém slepých uliček a když vás manželka zrovna doma nepochválí, třeba taky jako mě, tak my to přežijeme, že? Vám se stala takhle strašná věc, jo? Že mě nepochválila, no, A kdy se to stalo? No, každou chvíli. A co jste provedl? Ale, radši to nebudu říkat. Ale ne, tak je po volbách, ale tak... Nezavírám za sebou skříně. Vy nezavíráte skříně? Doma se válej ponožky. Doma se válej. No, a my vás málem zvolili. No. Tak u
vás takovejhle neprezidentský bordel děláte? No jo, no. A co ještě, prosím vás, teda začal jste z hurta, no. No, no. Ale na druhou stranu, mohl jste mluvit třeba se svojí paní o té své práci? To si vždycky u těch vědců říkám, pokud to... Ne. Mohl jsem mluvit, ale o vědě jsme se nebavili. O tom, co jsem dělal, ani moc ne. No, a kdy jste se rozhodl, že budete kandidovat? Pamatujete si ten okamžik? Žádný okamžik nebyl. Ne. No tak nějaký okamžik být musel. No dobře, ale tak trvalo to hrozně dlouho, jo. Než jsem si to... Ale co bylo to vnuknutí? No, tak zjistil jsem, že spousta lidí kolem mě považuje za člověka, který by mohl zvážit kandidaturu. Z začátku jsem to považoval za... No to taky bylo daný tím, že jsem měl vysokou funkci v Akademii věd. Ano, jo. Ano. Ti lidé věděli, že budu končit v Akademii věd. My tam máme systém dvakrát a dost. Člověk může být zvolen jen dvakrát. Tak když těch hlasů přibývalo, tak jsem se tím začal... Zaobírat sám. Bavili jsme se o tom doma s manželkou. Nadšení nejevila, to vás mohu ujistit, ale tak nakonec po těch debatách mi řekla, hele, je to na tobě, když do toho půjdeš, půjdu do toho se mnou. A teda šla úžasně. No jo, no tak to jsem viděl potom v závěru zejména, musela taky, že? Ale ona celou dobu, ona pak v závěru byla vidět víc, ale jinak se mnou jezdila kontaktní kampaň, všechny debaty. No a co jste říkal těm televizním, tak to byly takové, nemyslím ty, co jste měli, jak vás tam, jak jste tam byli všichni, ale tyhle ty jenom s Milošem Zemanem, když jste byli jenom dva. Tak byly dvě ty debaty, ta první musím říct, že mě mírně řečeno překvapila. Já jsem čekal, že moderátor je tam od toho, aby to opravdu ovládal tu debatu, aby to moderoval, ale nakonec... Já jsem zdvořilý člověk, já nerád skáču do řeči. Kdybych to byl býval věděl, byl bych býval skákal. Skákal, no. Tak. A kdo v televizi neskáče, není Čech. No, to víte. To zas je to taky poučení. Ale rád bych, jak si taky řekl, že když na to přijde, tak je každý moderátor na to krátkej. Když máte bordel v hledišti, tak to jen tak nesrovnáte. Tady máte krásné hlediště. Jo, a vím, my jsme sami slušní lidi tady. No. Ne, ale tak ono to není tak jednoduchý, ta představa, jak si, že vy z jeviště řeknete hlediště, jak se má chovat, to nefunguje. To buď se to povede předtím nějak, anebo pak už bývá pozdě. Nebo si ty lidi nezvu. No to nejde, oni... No ale oni dali lístky vám, ne? No, ano. Polovinu lístku bylo pro mé příznivce, polovinu pro Miloše Zemana. No. A vy jste si tam teda pozvali ty lidi? Ale mě nešlo ani tak o ty lidi. Mě šlo o to, že ten pan moderátor tu debatu z mého pohledu měl vést, takže měl dávat slovo. Říkám, čili... Tak on to neskákal. Sám dlouho nedělal, on byl sám z toho na větvi. No, já jsem neskákal, tak... No, tak je. Nejsem Čech. Jako. On byl odvázaný, že tam je s váma, no, tak jako... To tak někdy bejvá, zajatec té situace, ale na druhou stranu, oni vám vytýkají, že jste měli jít na tu třetí, že možná by to bylo lepší, než jezdit po těch krajích, co myslíte? Tak já jsem to považoval za neseriózní. Já jsem slíbil lidem na Slovácku, na Jižní Moravu, že tam přijedu. Jo, Miloš Zeman řekl, dvě debaty a dost, třetí a další by byla nudná. No, pak najednou udělal veletoč, změnil názor, tak jako často, ale já už jsem měl ty výjezdy slíbené, tak jsem jel. A já myslím, že zas to, že jsem nebyl na těch dalších dvou debatách, že to zas tak zásadní nebylo. Ne, to asi nemyslím. Taky, no tak ta jedna třeba by byla dobrá na té nejsledovanější stanici, to má význam, ale to člověk jako soudí, ale neví. Myslíte TV Barrandov nebo... Ne, TV Barrandov zatím nepatří k nejsledovanější. Jo, ne, já jsem nevěděl, abych se ujistil. Ale to já už budu žít v Uruguayi, až to tak bude. No dobře, tak a jaký máte plán teďko? Si chvíli odpočnete, no ale vy jste v dobrý kondici, tak dlouho odpočívat nemusíte. No, tak říkal jsem si, půjdu do show Jana Krause. To je dobrý nápad. To je dobrý nápad, ano. Dobrý nápad. No ale myslím, teďko si dáte nějakou dovolenou a pak třeba... No, moc dovolené nebude, ne. Ale tak přemýšlím, co dál. Slíbil jsem, ale uváženě jsem slíbil, že... neodejdu z toho veřejného života, přece jenom ta kampaň a ty zkušenosti, bylo to docela zajímavé a vlastně i ty 2 700 000 hlasů, no. Tak je člověk musí počítat, že jo? No. Tak jsem si říkal, že si to promyslím, co a jak, ale zůstanu. No a prosím vás, pane Dravši, a vy teďko jste v Jablunkově zase? Ne, v Praze. V Praze. A do Jablunkova jezdíte?
do Jablunkova jezdím, že je tam bratr s rodinou, měl jsem tam rodiče, bohužel už nežijou, ale byl jsem tam naposledy před 14 dny. Já vím, no, vy k tomu máte silný pouto. Já jsem tam zahájil tu kandidaturu a teď jsem tam zahájil to druhé kolo kampaně. No a tak jak na to koukají v Jablunkově, byste ho proslavil teďko, že jo? No tak v Jablunkově byli nadšení, samozřejmě. Nakonec byl smutek, protože to nevyšlo, ale tak... No ale o Jablunkově se mluvilo jak nikdy v dějinách. No, to vidíte, byla historicky zlatý čas Jablunkova tohle. Tak pozor, o Jablunkovu se mluví od jak živá, jablunkovský průspěch zná každý. Tak Slovensko je hned vedle, že jo? 5 kilometrů na Slovensko, 5 kilometrů do Polska, mluví se tam takovým tím nářečím. A umíte něco tím nářečím? Samozřejmě umím. No a proč jste to nepoužil v kampani? Bo by mi žádný nerozuměl. No ale to je pecka. A já jsem to používal občas v Jablunkově a na Veslezsku, ale jinak by tomu nikdo nerozuměl. No, ale to jste mohl právě použít, abyste řekl, ne, to jste si to špatně přeložili, špatně interpretovali. Dobrý nápad. No, ale řekněte ještě něco tím nářečím. Co chcete vědět? Ono je to takový jako s polštinou trošku. No, ono to zní jako polština, není to polština. Je tam spousta německých slov, třeba kajmošmantel, kde máš kabát. Kajmošmantel. Kde máš kabát? Jo, tak dám se, to je kabát kamaráda. Ne. Kajmošmantel, kde máš kabát? Mantel. No, kajmošmantel. No, to výborně. No, už máte základy slušný, takže... Pro Jablunkov, no tak. A co bych chtěl říct, kdybych přijel do Jablunkova, aby to vypadalo, že jsem tam letitej rodák? Jakože tu moče vypěroni. No, tak. Dobře, tak... Jakože tu moče vy peroni. Nejsme v Jižní Americe, nejsou peroni, pěruni. Pěroni? No. Je, tak vy kvůli jího budete dělat machírka. Jakože tu moče vy pěruni. Ne, to už je skoro perfektní výslovnost. Jakože tu moče vy moče. Moče. Ale ono to v češtině zní jako přisprostle. Jo. No to vypadá jako moče, pěroni. To není přechodník. No, ale vypadá to jako, jak tu močíte vy. No, to říkám, není to přechodník. Moče. Tak polsky je máče, slovenský je mátě. A jak se řekne tím vaším, já se tady na to teda radši vykašlu. No, tak dalo by se to říct různými. No takhle. Tak přemýšlím o verzi, to vysíláte před... Ne, 20. normálně, hodinou, nebo ne, po? Ne, po, všechno po. Můžete, jako... Tak třeba bych řekl, Jošetu, na to vysmolím. Vysmo, jaký dětský, ne? Já se vysmolím, no to oni řeknou, ten blbeček, jako... Nějaká smůla. Neumí se ani vyjádřit tady. Ne, jak by to bylo opravdu jako... Ne, tak mohl bych to říct klidně takhle. No mohl, ale bych to chtěl říct, jako abych vypadal, že tam žiju pár let. Ale, hleďte, já bych to nechal při téhle verzi. Ale vysmolím je takový smolíček, pacholíček, hele. Tak mají jiný výrazy tam, ne? No, mají, ale já bych nerad kazil, tady je mládež, nerad bych kazil mládež. Kde je mládež? Tady... Víte, jak jsou sprostý? Jo, ty jsou mladí, zprostý. Jak jsou sprostý? Ne, ale jako to není sprostý, když to řekneme jako v rámci našeho lingvistického rozhovoru. My hledáme tu folklorní barvu jazyka. Vysrou bych se na to. No, vysrou bych se na to. A jsme doma. Toto trvalo. Thank you.